posluchače, a teď bych si přivedl hosty, jestli mě slyší Paula Magnussona a Paula Sancheze. Tady se za nám poblil. A tady mám jenom víno, hrošku, nepřesumě vodu, jenom trošku ve sklínce. Takže tak, takže ano, to je první, to je Paul Sanchez, zdravím. Paul Magnusson. Takže pojďme trošku odlehčit a teď si dáme písničku Vývar. Vývar to není jako, že bychom něco vydělali, nějaké peníze, ale spíš o tom, že se dva lidi jak kdyby pohádají a nerozumí si. Takže...